Tak a už vítám všechny s životním číslem 33. Koukneme se na vaše září. Co můžete očekávat? Máte tu první kartu šestku pohárů, tedy rozhodně nějaká nostalgie, něco budete řešit i z minulosti a dost s velkou pravděpodobností se vám tam i z minulosti někdo vrátí. Tak, někdo, kdo dlouho takhle se hodil do nějaký nečinnosti, nebo i vy jste se, nebo se hodíte v tom září do nějakého takového klidu, můžete klidně ještě jet na dovolenou. Tak, a mám tu čtyřku holí, jo, takže stoprocentně. Těma dvěma kartama, čtyřka holí, karta svateb, nadšení, radosti, ale taky dvojplamenů s tou šestkou peháru stoprocentně, jo, ještě teď jsem koukla na display a bylo tam zrovna 1.11, jo, takže vy rozhodně budete řešit něco v tomto smyslu v září s někým, kdo takto se hodil do nějaké nečinnosti směrem k vám. A začne se to hýbat, jo? Je tady nová příležitost vyjasnění, jako si byste si vyjasnili všechno, co mezi vámi bylo, to, že jste tam měli to zlomené srdce. mám tu krále holí, jo? Takže je možné, že i od této osoby. Tak a hvězda, jo? Takže rozhodně naděje a zase mi tady zůstalo v ruce další eso. Jo, takže dvě esa. Tak. Oblast lásky. Tam se to bude rychle hýbat, jo. Mně už to tady šlo v tom všeobecném, spíš do těch vztahů. A tady s tou osmičkou holí určitě. Můžete čekat nečekané, že k vám někdo opravdu přijde s tou nabídkou těch citů. A bude to rychle, jo, tady, když se podíváte, tady je stíhačka. Jo, takže opravdu nečekaně s tou osmičkou holí velmi rychle. Kdy mi vypadly dvě karty a zase pohyb, jo, vůz. A blázen mi vypadl, tedy nový začátek, jo? Takže opravdu tam mezi vámi dojde k nějakému vyjasnění s tím esem mečů. Velmi rychle dostanete nějakou tu nabídku a bude tam ten pohyb směrem vpřed. A nový začátek. Jelikož vy jste v pozici císařovny, jo? A ta prostě láká. Ta láká toho druhého, rozhodně ano, jo, protože ona už ví, co chce, ví, kam jde, nenechá si nic líbit a oni nikoho se o nic neprosí. Tak. Pracovní oblast. Mírnost. Tam budete vyrovnávat oheň, vodu, protichudný energie, jo? Budete se snažit dostat do rovnováhy v té pracovní oblasti. Využívejte i tam svou intuici, jo? S tou velekněžkou můžou tam být nějaké skryté věci, o kterých ještě nevíte, takže prostě věřte tomu svýmu vnitřnímu hlasu. A zase tu mám páže pohárů, jo? Tedy i v té pracovní oblasti vám tam můžou přijít nové nabídky, pokud hledáte práci, tak rozhodně ano. A na spodku mám mága, jo, takže vy budete tam tvořit, jo, budete tvořit se vším, co máte k dispozici, budete se snažit ty síly tam vyrovnat, i ty vztahy na tom pracovišti, prostě se vším, co s tím souvisí, s tím pracovním, s tou pracovní oblasti a opravdu
budete tvořit hned pod tím mám pouštevníka, jo? Takže vy se možná i trošku stáhnete, abyste našli tu cestu, jakým způsobem tvořit a jakým způsobem to vyrovnat, jo? Ale budete poslouchat tu svoji intuici, takže na to přijdete. Tak, rady. Blízká budoucnost, to je přesně ono, co jsem říkala s tou osmičkou holí, že tam to bude rychlý ten pohyb. Vyjádřete se jasně. Jo, tam budete určitě to řešit, vyjasňovat si věci mezi sebou. Nevzdávejte to. Jo, rozhodně cokoliv začnete v září nebo budete řešit, nevzdávejte to. A tady mi takhle dvě karty, jo. Na spodku poslouchejte svoji intuici a správné načasování, jo. Zase tady mám tu kartu, poslouchejte svou intuici, jak jsem říkala, zde, jo. A rozhodně správné načasování tam bude hrát svou roli v tomto, jo. Nevzdávejte se.